No jo, ale to lítá furt stejným směrem, prvé to bylo horší. Můžete toho buška koupit si. Tam je k němu dispozici chleba, pizza a tak dál. Odstraním tu podložku, kterou jsem si tam dal, a ten magnet nad tím normálně lítá. Já vám to vytáhnu takhle, abyste to viděli. Lítá opravdu ve vzduchu. Musíme to zmrazit na těch minus 200 stupňů Celsia a čoprku pryč. Na velký na ní dosík a odpadne ti jako ta guma. A jenom koukejte. Lítá normálně ve vzduchu. Nevyužívají normální brzdu. Tak v trubce vznikají výřivý proudy takzvaný. Važenou trubkou padá ten magnet takhle pomalu. A čím rychleji ho tam hodíte, tím pomalejš pojede. Necháme ho chvíli. Ještě to jdem do stíku. Vím, že jak je teplá, tak vlastně ohřívá tu pevnou látku. A ten prochází tím drátem a vlastně dává mu tu pohyb. Ten nás mohl vytvořit takový větší napětí. Každý jsme se chytli jedný tí elektrody a to. Přijďte to domů, nebo na kanotu, na kotič u kamencovýho jezera. To je mrtvý, co teda tohle. No, je už po 11, už to běží. Dobrý. No, no, čau, čau. Děkuji. Jsem našel to, tohle to pletí. To se nejlepší kvrdla. Děkuji.